jsi připravený pozdravit všechny Benjamínky? Tak ukáž, jak se to dělá rukou. Já jsem scout, tak já mám 3 prsty u sebe. A ty jsi Benjamínek, tak dáš 2 prstíky a uši vlčácké. Tak, paleček, malíček drží a chrání a prsteníček a tyhle ty 2 udělali na uši. Takže podíváme se na všechny naše Benjamínky, kteří jsou tamhle v televizi, jsou Benjamínci. Tak, ledňář si pozor. No, a jak je ten pozdrav? Ledňáčci jsou vždycky prýma, cítíme se dobře s nima. Pohov. Ahoj ledňáčci, my jsme tady s Adámkem si pro vás dneska připravili schůzku. Už je mu po vás smutno. A my jsme si minule s Borůvkou povídali o mláďátkách a o nějakých výrobcích. Takže dneska bychom to mohli vzít zase z jiného soudku. Jestli pak víš, co bylo v kalendáři. Víš to? Vím to. Tak to řekni. Setenda si bouchlete setera. Nebouchli v kalendáři světlo. Ty nám bouchli tady, když jsme si to všechno dneska připravovali. Ale v kalendáři bylo 21. března. První jarní den. No a my jsme se s Adámkem probudili, koukneme z okna a tam sněží. Prosím vás, proč jste neřekli tomu počasí, že je jaro? No, kdo to kdy viděl, aby na jaře sněžilo? A já jsem přemýšlel a koukal jsem se do chytrých knih a zjistil jsem, jak to je doopravdy. On totiž doopravdy vůbec žádný první jarní den není. Je rovnodennost. To znamená, že den je stejný dlouhý jako noc. V zimě se brzo stmívalo a stalo se, že už byla tma velmi brzo. Zatímco v létě je tma zase moc pozdě. Ta rovnodennost znamená, že den je stejně dlouhý jako noc. A od toho 21. března, od té rovnodennosti, se už den bude natahovat, to světlo se bude natahovat, aby nám svítilo dřív a déle a noc se nám bude zkracovat, aby tam pro to světlo bylo víc místa. Takže tmy bude ubývat a světla zase přibývat. A díky tomu, že bude světla přibývat, bude nám přibývat i sluníčka a bude nám tepleji. No, ale jak to je teda s tím prvním jarním dnem, kdo to vymyslel? Já vůbec nevím. Myslím, že to vymysleli paní učitelky ve škole, aby nás trápili. Ale ta rovnodennost neznamená, že už je jaro. Ta rovnodennost znamená, že opravdu je jenom noc a den stejně tak dlouhý. Ale jaro se opravdu blíží. Mě tak teďka napadá lidová pranostika. Pranostika, jakože je něco staré a gnostika to bude asi nějaké moudro nebo vědění, nevím. Prostě jedna pranostika říká březen za kamna vlezen. Takže i když v březnu, už nám po té rovnodennosti ten den je stejně dlouhý jako noc, tak to vůbec neznamená, že venku bude tepleji. Takže březen za kamna vlezen, tam je teplo. No a další pranostika nám říká, že duben ještě tam budem. To znamená, že ani v dubnu nebudou nějaké extra horka na koupání. Co se ale v dubnu stane, je to, že nám začnou kvést některé rostliny. V březnu už nám rostliny některé kvetou. Schválně si najdete nějakou v trávě. I když teďka pod tím sněhem to bude těžší. Ale v dubnu už nám pokvetou, kromě rostlin, nám pokvetou i keře. Že? Ukaž, jak je keř veliký. Tak, veliký keř. Tak je veliký. Správně. 2 nejznámější jarní keře bude zlatý déšť. Tomu říkáme my lidově, ale zahrádkáři odborně tomu říkají zlatice.
A ten kvete tak krásně žlutě, většinou bývá někde v okolí nějakých školek a parku. A taky nám pokvete keř, kterému se říká kočičky. Je to vrba, nejčastěji vrba jíva, a ona teďka začíná kvést a její květy, když ještě nejsou úplně rozvinuté, tak skutečně jsou chlupaté jako kočička, jako koťátko. A dokonce mají i podobnou barvu jako koťátko. A ty jsi taky takové koťátko, že udělej mňau. Mňau? Tak na ostatní benjamínky udělej. Mňau? Mňau. Mňau? Mňau. Tak, ale co se nám tak ještě bude dít, je, že se nám v dubnu začnou probouzet včelky. No, nejenom včelky, on různý hmyz už začne vylézat, ale ty včelky mají tu zvláštnost, že když se na jaře probudí, tak letí kolem a hledají ty právě ty zlatice a vrby. A mají hlad ty včelky po té zimě, teď skoro celou zimu nejedli. No a pak přijdou někteří lidé, takhle na ně ukážu prstem a vezmou, a ty kočičky nebo zlatý déšť vezmou, utrhnou ho nebo ustřihnou a dají si ho doma do vázy a seberou to těm včelkám. A je to škoda, protože včelky kromě toho, že jsou užitečné, tak jich je strašně málo na tom světě už. A my ty včelky potřebujeme chránit. Když ta včelka se probudí a začne hledat jídlo a teď tam ty keře budou oškubané, bude mít málo jídla, no může umřít. A pak bychom nemohli mít třeba jabka nebo hrušky, nebo spoustu jiné ovoce a zeleniny, které je třeba opílit. Okurky, papriky. Takže prosím vás, pokud uvidíte nějakou zlatici, a nebo kočičky, vrbu, tak ji netrhejte. A vyfoťte se s ní. Čo, s mobilem, že jo? Mami, vyfoťně s kočičkou. I zblízka, jak se s tou větvičkou mazlíte. Pokud si ale větvičku chcete domů odnést, tak prosím, jenom jednu, ne celý keř. Jo, ať ty včelky mají co pachvat, že? Jak dělá včelka? Víš to, jak dělá včelka? Udělej včelku. Jo. A teďka pozor, teď půjdeme do naší laboratoře. Budeme laborovat. Tak pozor, jdem, pojď, honem, jdem. Vítejte v naší laboratoři. Vítejte v naší laboratoři, tak. My vás tady vítáme v naší super tajné laboratoři. A protože jsme v pravé laboratoři, tak tady máme různé technické přístroje, které každá laboratoř musí mít. Tady máme pájecí stanici s horkým vzduchem, každá laboratoř musí mít fén, horkovzdušnou modelářskou pistoli, aby se nám nic nestalo, tak tady máme různé brýle. Adámek tady má potom nějaký přístroj, který nám ještě ukáže, zatím ho necháme blikat. No co ještě, víc přístrojů potřebujeme. Tady máme ještě nějaký přístroj a nějaké součástky k němu, tak. A dneska vám ukážu jeden úplně šílený trik. No ale to je ta tlačí kočka. Jo, tohle je tlačí kočka. Hrací kostka. Jo, hrací kostka, tak, hrací kostka. Takže tu teďka necháme chvilku na pokoji, ať se nám nabíjí, ať nám tady pěkně brká. A potom ukážeme tu hrací kostku, co jsme vyrobili ostatním. Jo? Jo. Tak a já vám teďka ukážu jeden trik, kterým můžete doma rodičům pomoct. Určitě rodiče dostávají dopisy. Tenhle dopis je z Číny. Já rád mám čínské dopisy. Mají tam spoustu hraček. Ale každý dopis na sobě má různá tajemství. Jedno z těch tajemství je třeba telefonní číslo. To je pošta, když neumí najít zvonek, tak prostě zazvoní a zeptá se, kde vy bydlíte, anebo se zeptá, jste doma, vezu vám balík. Tak to telefonní číslo my nechceme, aby ho někdo našel, aby nás otravoval.
taky nechceme, aby tam našel naši adresu v odpadkovém koši, protože nám může se za nás vydávat. My tomu odborně říkáme, že nám krade identitu. Může se pak za nás vydávat. Tady pak třeba zavolá na poštu a řekne, já jsem Sotík a mi přišel dopis, číslo, a teď přečte to číslo toho dopisu a řekne, a já si jdu k vám vybrat peníze, nebo si něco objednám, třeba nějaký telefon nebo tak. A to by ten lupič mohl klidně udělat, když bude znát telefonní číslo, číslo, kde my nakupujeme. Některé dopisy mají dokonce napsáno i číslo zákazníka, takže můžou zavolat na tu firmu, od které ten dopis přišel, tady je vždycky na druhé straně napsaná ta firma, a můžou říct, já jsem zákazník Sotík, objednal jsem si u vás časopis tímhle číslem a teďka chci ještě 30 časopisů a můžete mi je poslat na jinou adresu a jde to z peněženek rodičů. A to se určitě nikomu by nelíbilo. Takže, aby jsme těm lupičům identit to znepříjemnili, tak obálky můžeme, ať nejdou přečíst, můžeme třeba rozstříhat na malé kousičky, že? Ale to trvá strašně dlouho a není to taková zábava. Takže já vám ukážu, jak zachránit rodičům jejich peníze a jejich identitu a přitom se dobře pobavit. Budeme potřebovat buď modelářskou horkovzdušnou pistoli, to funguje. Která funguje, ano. A fen funguje. I fen funguje. Tak vyzkoušej, jestli funguje fen. No, zkus to. Zmačkni. Ups, tady zmačkni. No, funguje. Fén budete potřebovat mít na maximum, aby byl co? Aby byl co nejlepší, co nejteplejší. Tak. Nejteplejší. Ono, totiž, některé obálky jsou natisknuté strojem, který má barvu, a jiné obálky jsou natisknuté strojem, který nepoužívá barvu a jsou na speciální termopapír. Ten termopapír zčerná, když se ho dotkne teplo. No. A to my teďka uděláme. No. Vezmeme horký fén. Teplý. Je teplý fén, ano. Ano. A když to na to foukáš, tak co se stane s tím papírem? Fouká. Fouká a změní barvu. Bude mít nějakou jinou barvu? Aha. Jakou? Fialovou až černou, správně. Tak, my potřebujeme nůžky. Ano, nůžky. A z té obálky vystříhneme jenom ty tajné věci. Ano. To, tak, že my recyklujeme, takže můžeme stříhat. A tyhle ty věci, pokud jsou z papíru, tak do papíru, pokud jsou plastové, tak z plastu. A zbyde nám jenom ta samolepka. Z druhé strany, samozřejmě, protože je přilepená, tak tam je kousek umělé hmoty. My, aby jsme mohli pracovat, tak v každé laboratoři musíme zajistit bezpečnost. Takže my si, abychom nespálili stůl, tak si vezmeme nějaké dřevěné prkínko, nebo flek na pečení, nebo něco jiného. Na pečení. Flek na pečení by byl nejlepší. A nebo třeba nějaký papír pečící, že? Papír pečící, papír. A v laboratoři, ochranné brýle v laboratoři, jaké používáme? Používáme tyhle brýle v laboratoři, nebo tyhle brýle? Tyhle. Ty si vezmeš? Aha. Tak si je zkus nasadit, jo? Jo. Tak. Tak, jde ti to? A asi nastavím třeba tyhle. Tak, tyhle ty červené brýle používáme, když pracujeme v našich laboratořích s neviditelným infračerveným laserem. Protože na to jsou tyhle brýle úplně ideální. Fungují ti ty brýle? Fungují. Výborně. Takže já teďka... A i tebe? Mně taky fungují. Moc dobře mi fungují.
Takže, podívám se na vše přístroje, co ukazují. Ukazují, že teď je ten správný čas začít dělat pokus. Ano. Tak, budeme pracovat s horkým vzduchem. Ano. Tak taky pozor, ať si nespálíte prstíky. Tak, zapni fén. Můžeš zapnout fén. Tak, vezmu jeden fén. Zapni ho. Ještě, tak, větší sílu. Tak, a foukáme. Za chvilku a mě už pálí prstíky, takže my to budeme dělat radši na tom dřevě. Za chvilku by to začalo černat, ten papír. No. Jo? Jo. Takže my to budeme dělat na tom dřevě. Tak. Vezmeme si tu horkovzdušnou pistoli, ta bude lepší. Tak. A zkus začít foukat. Tak, přijímala to, funguje na papír. Tak. Už nám černá, podívejte se. Vidíte to, jak černá? No, je černá. Je černá. A je to fialová. Ano. Přesně tak. Tak. Už mě pálí prstíky. Protože to držím, aby to všichni viděli. Vidíte, jak to zčernalo? Takže, tady takhle to vypadalo předtím. Takhle to vypadalo, když to zahřejete. Tím fénem to dáte na maximum a budete to nahřívat z větší blízky. Chvilku si počkáte. No, některé holky právě používají, nebo maminky používají na různé okrasné věci, tyhle ty malé modelářské horkovzdušné pistole. No, my sice nejsme holky, ale no. Máme je rádi. Takže v tom pistolí je to... Já mám rád tečel. Jo, přesně. Zvlášť kluci mají rádi pistoli a jedna si horkovzdušná, že? Nebo jiná. No. Tak, já vezmu teďka telefon a natočíme to, jak to vypadá, když se to proměňuje. Jo? Tak počkej, tady donesu telefon. Vydrž. Můžeš začít foukat. Tak jo. Můžeme se foukat? Ano, už můžeš foukat. No, to je to jde. Tak, a foukáme a už to jde vidět, jak ten horký vzduch černá. Tak, pořádně, ať nejde nic vidět, ať je to černé všechno. Pálí tě prsty, že? No. Necháme to zčernat všecko a nikdo nic nechcečte. Tak, zkus ještě další. Ano. Kde to? A další. Úplně to nemám. Co mám třeba? Tak, necháme pistoli teďka spočinout. A já jsem tady pro vás měl nachystané ještě pro ty, kteří nemají takové obálky, tak si to můžou vyzkoušet na pokladních stvrzenkách, třeba z Globusu nebo z Teska. Tak. A tady my máme ty účtenky z Globusu, a nebo z Teska, nebo z obchodu ze samoobsluhy. Takže budeme je fénovat. Ti, co nemají obálky, můžou si to vyzkoušet na účtenkách. Tak, vezmeme jednu účtenku, teď ti budu držet nůžkama, abys mě nespálil. Jo, vezmu telefon a natočíme to. Připraven? Jo. Tak zkusíme to tím fénem první. Zapni fén na maximum. Tak, pojď to. No. Pojď.
Musíte ten fén mít hodně blízko, že? No. Někdy ho můžeme i takhle na hranu opřít trošičku, ale pozor na ty prsty, nespalte si je, to by byla škoda. A ty obálky z druhé strany mají umělou hmotu, některé jako bublinky, tak proto tady máme to prkínko. Tak, a co teďka budeme dělat? Voní tečol. Voní to. To je dobrá připomínka. To, co my tady teďka cítíme, tak to je ta chemická látka, která je v tom papíře. Ten papír, když oni vyrábějí, tak ho namočí do speciální chemikálie, které se říká bisfenol, bisfenol B. A no. Ten způsobuje to, že když se to zahře, tak to začerná. Je to důležitá vlastnost. No, začerná. Tak, je to důležitá vlastnost toho papíru, protože ta tiskárna, která tiskne v té pokladně, tak nemá žádnou barvu. Tiskne horkou jehlou a ta jehlička dělá bzz, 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 a je velmi horká tam, kde se dotkne. Tam, kde se dotkne to papíru, tam to zčerná a to my potom vidíme, jako by tam byl ingot. Od toho? Jo. A teďka ukážeme Benjaminkům tu hrací kostku? Jo. Tak děláme si pozor místo v naší laboratoři. Kočku. On tady totiž Adámek dneska je i proto, že Ferda Mravenec má prázdniny. Takže ty seš tady místo Ferdy Mravence, že? Ten má taky šátek a Adámek má benjamínkovský šátek, já mám skautský šátek, fialový či notnický. Tak, a co ty to tady máš za krabičku? Hrací kostku. Hrací kostku, tak. Teďka nic nedělá. Hrací kostku máme rád. Máš ji rád, jo? Tak zmačkni tlačítko, zkus ji zapnout, jestli bude fungovat. Tak. Je to funguje. A hrací kostka nefunguje. Přestože je v odolném balení. A už nám funguje ta hrací kostka. No. Tak počkej, ukážeme dětem. Ano. No, takže to je hrací kostka. Má. Ukazuje tady čísilka, ta hrací kostka. A co se dělá? Zmačkne se tlačítko. A to je hod kostkou. Tak, zmačkni tlačítko, tady je jediné stříbrné. A čísla se zastaví. Počkáme. A máme tam na hrací kostce číslo 3. Tak, zkus zmačknout ještě jednou. Tak, teďka se nám zase kostka točí. A zmáčkni ještě jednou. Tak, a co tam máme? Zase trojku. Cože trojku? Tak, zase teďka já roztočím. Takže zmáčknu. Teď se nám tam čísla rozbíhají. Zmáčknu, zastavím to, pozor. A je tam pětka. Tahle ta hrací kostka umí různá čísla. A tak, teď jsme to dali. Tak, teď ti to dám, no. Taky jsme tam naprogramovali nějaké jiné speciální znaky, jako třeba žolík, anebo zkus házet znovu. A teď to nám běhá. Běhá to. A zastavíš to? Cecemi. A co to je za číslo? Ukaž. Sedm. Není to sedm, je to šipka nahoru. Šipka nahoru. My máme některé hry, které si vymýšlíme sami, takže šipka nahoru může znamenat vyskoč. Vyskoč. Vyskoč, tak. A teďka, co by to bylo za kostku hrací, kdyby potřebovala mít nějaký kabel. Takže ta kostka je samozřejmě na baterky. Na baterky. A když jsou nabité, tak to funguje. Tak to zapnem. Zkusíme, jestli už jsou nabité ty baterky. No, musíme počkat. Tak, jsou nabité. Takže s touhle kostkou se neháže takhle, ale mačká se tlačítko. Je to jiný způsob, jak se doma zabavit. No, a k tomu my máme tu laboratoř a všechny tady tyhle ty složité přístroje, aby jsme si to uměli vyrobit, že jo? Jo.
Tak a nás by zajímalo, co, jestli se vám to dneska s náma líbilo. Haló, jste tam ještě nebo už spíte? Jestli chcete, aby jsme dělali nějaké pokusy v naší laboratoři, tak nám napište. To nám běhá. Teď to tam běhá. Tak, pěkně to ukáž. Tak, jestli chcete vidět něco jiného, dejte nám vědět, co by vás tak zajímalo. No a teďka mi napadá, jak jste na tom? Dvě tečky, to je dvojka. A teď by nás taky zajímalo, jak jste na tom se vytvářením... Teď to nám běhá. ...těch papírových výrobků z minulé schůzky s Borůvkou. Aha, zrovna teďka mám pocit, že je ideální počasí na ten větrník. A teď to čačavím. A je tam pětka. A je tam pětka. A tak my se v laboratoři máme. Takže mějte se hezky. Ahoj, dneska pracovní listy žádné nejsou, protože máte bojový úkol udělat nám fotku nebo poslat nám fotku s těmi výrobky z minulé schůzky. To byl tam kelímek, byl tam větrník a spoustu jiných věcí. Byl tam kelímek. Takže to je váš pracovní list. A taky, kdo nám pošle tu fotku, jak to má vyrobené, může k té fotce napsat a přání. A nám běhá. Může nám poslat přání, co by chtěl v naší laboratoři dělat. A my to uděláme. Že jo? Jo. Takže mějte ale se. Ale čtyřecovene. Mějte se hezky a ahoj. Ahoj, zamávej taky. Ahoj. Ahoj. Tak.